Tak já ještě jednou zdravím z templu a nastoupila mi tady kapela Spocený voko, která právě teď dohrála a kluci se mi tady teď postupně představí, takže... Jinda Nezbeda. Na co hraješ? Na kytaru. Já jsem Igorek a já hraju na bicí a mám rád děvčata. Já jsem David a hraju na saxofon. Já jsem pan Neduha, to stačí. Nehraješ? Hraju, ale tajně. Já jsem strašný Láďa. Kytara. Kytara. Ano, já jsem Pažout a mám rád kluky. Já jsem Šip a mám rád holky. Super, vy jste veselá partička. Hele, co se... Tady je frontman. Frontman, já jsem začal z té strany, kde jste, jak jste si nastoupili, takže... To je zpěvák, to je textář, to je... Tenhle ten člověk napsal všechny písničky, všechny texty, Jirka Neduha, to je největší hvězda kapely. Jsem hvězda kapely. Tak Jirko, já se tě zeptám. Padající, ale... já tam padám tak dlouho, že si to ani nemůžeš všimnout, ty. Tak, já se tě zeptám, proč máš některé texty anglicky, některé český? Protože to je, umím anglicky a bych zpíval nejradši všechno česky, ale oni mě nutí, abych zpíval anglicky, že to má větší dynamiku, ty písničky. A o čem jsou ty texty, o čem je skládáš, nebo co tě napadá přitom? Leco ze života prostě, no a když jsou moc takový, jak bych řekl, lehtivý, tak to dám radši do angličtiny, že tam se to trošku skryje. Proto to mají rádi členové kapely. Můžu něco? Jirka žil 10 roků v Kanadě, tak proto ty anglické texty, jo, jakože, takže, ale jako, on tam, to jsou věci ze života, to, on to všechno, to jsou kanadské, ale on to všechno prožil tady ty věci, tak prostě to napsal potom. A muziku dělá kdo? Muziku dělá... Písničku, kterou jsme nehráli, dělá Láďa. No a tak vlastně to mám na bedrech, ale dává tomu kabát tady Láďa Galusek. A co kapela chystá, Láďo? Chystáme teďka natočit třetí album, konečně jako... Protože Jirka má velké množství písní, no asi 150 písniček a my jak nemáme čas, všichni jako musíme chodit do práce a živit rodiny a milenky a prostě... Nemáme za co pít, takže musíme pracovat. No, já vím. A takže nemáme často natočit, takže konečně teďka jsme se dohodli, že natočíme další album, třetí v pořadí, ale které bude zvukově vyvážené. My jsme ty alba předtím točili někde doma v obýváku a tak, tak teď jsem udělal něco pořádného. Oni si to, ti fanoušci, co za nás pořád chodí na každý koncert, furt ti stejní, zaslouží fakt, jako, takže... Takže já, no, abych teďka ještě Jirko k tomu něco řekni třeba. No, já jsem chtěl říct, že jsme to předtím točili i v Ložnici. Ale bylo by to dobrý, když se nám to podařilo natočit naživo, protože vždycky ta kapela má lepší zvuk a je to větší spád, větší dynamiku prostě v tom. A co chystáte speciálního? Chystáte se někde hrát? Máte nějakou šňůru budete dělat, nebo já nevím, nebo nějaký sen, kde si zahrát, nebo něco takového? Tak sen máme, no my bychom potřebovali manažera, pak bychom se o tom mohli bavit, protože nemáme manažera. Balon je manažer, tady tenhle. To ještě tak manažere, tak co plánuješ s kapelou? Já jsem pokladník, já bych to uvedl na pravou míru. S kapelou, no určitě bychom rádi udělali nějakou šňuru koncertu. Je to všechno o čase, takže snad se to povede tento rok a bude jich víc než minulej, no. Tak jo, tak já vám děkuju a ať se vám daří, chlapi. Díky moc, díky. Bylo to pěkné. Láska. Sen zahrát si u egyptských pyramid, jako, pak bychom si rádi zahrali v Tokiu, v New Yorku, ve Wembley bychom si rádi zahrali, v Berlíně, v Paříži, a v Jihoafrické republice a třeba v Holandsku, ve Švédsku, ve Finsku a třeba i v Číně bychom si mohli zahrát, a v Koreji a taky v Jižní Americe a... A nejradši hrajeme v Ostravě. A nejradši hrajeme v Ostravě, jo. Děkuji. Dobrá, díky. Ahoj.